Dobrý den, milé pletařky, jmenuji se Kateřina Fantová, znáte mě pod jménem Katrinkola na YouTube a dnes bych vám ráda předvedla svetr, který právě doplétám sem u rukávu a pletu ho pomocí modulových čtverců. Tentokrát ty čtverce jsou kosoštverce a pletu od cípu, tady od spodního cípu. Ten svetr je zajímavý především nejenom samozřejmě technikou, kterou mám hrozně ráda a která bezvadně přibývá. To znamená, že se hodí i pro začátečnice, které ještě nechtějí hned na začátku nahazovat 600 ok a plést jednu řadu celý večer. Tak modulové čtverce jsou výborné v tom, že velmi rychle přibývají a za chviličku už vidíte, že už máte kousek svetru a dělá to velkou radost. Tady zase máme trošičku jiný způsob pletení těch modulových čtverců. Tentokrát nepoužívám ponožkovou přízi samovzorovací, ale dva druhy příze, které střídám. Právě jak vidíte, používám jednu, tu dominantní, tu barevnou, ta, která je vepředu, a druhou, ta, která je vlastně v pozadí toho svetru, je to jednobarevná příze a vidíte, že to dělá takový velmi zajímavý efekt. Ono je to tedy způsobeno také tím, že já mám teda výjimečně krásnou přízi, tu bych vám taky zároveň ráda představila, je to taková unikátní trošičku příze, je to příze Noro, která pochází z Japonska. Jediný distributor pro celý svět je v New Yorku, v USA, odsud já ji kupuju a proto toto trvá většinou velmi dlouho, než k nám dorazí, ale jak vidíte, stojí to za to. Tahle ta konkrétní příze se jmenuje Noro Yukata, složení je 50% hedvábí, 25% vlna a 25% polyamid. Ta vlna je velmi jemná, takže ta příze dohromady s tím hedvábím je lehce lesklá, jemná, měkká a velmi příjemná a hřejivá. Zároveň hedvábí trošičku i chladí, ale v tomto případě žádné chlazení moc nebude, protože jsem k té přízi Noro přidala přízi Lamana Komo Tweed. Vidíte, tady na tom klubičku jsou takové malé tweedové puntíky. V tom svetříku to asi z vašeho úhlu příliš vidět není, ale zblízka ano. Je to výjimečně měkká příze, velmi hřejivá a složení té příze je, nevím, kde to tady píšou, tady to píšou. Je to Merino Superfine, 100% a právě tady s tou úpravou, s těmi puntíky, s tím tweedem. Ta firma Lamana italská vyrábí prémiové příze, velmi měkoučké, nadýchané. Toto konkrétně je taková středně silná příze, která by se pletla na 3,5 a 4,5. Já konkrétně tady teď teda vůbec nevím, na čem pletu, ale zkusím se podívat. Já si myslím, že jsou to 3,5. Jsou to 3,5. 3,5 Chiago, velmi příjemné jehlice, které mají tady to napojení jehlice lanko krásně pozvolné. Vidíte, že to lanko nemá tvarovou poměť, to znamená, jejda, kočko, tak to by nešlo tohle. Tak, to se omlouvám, kočka se rozhodla, že mi tady skočí po... Tak, ale... No... Tak budu muset přerušit a nastavit znovu kameru.